Čau dědo, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude o manuálních odstřelovačkách. Myslím si, že k tomu nemusím nic víc říkat a jdeme rovnou na video. Fungují úplně stejně jako ostatní manuální zbraně, neboli na bázi stlačování pružiny. Aby jsme si ukázali, jak s těmito snajperkami vůbec manipulovat, tak jsem si přinesla moji L96. Je od firmy Well. Pokud máte jeden z těchto typů zbraní, klidně si video pauzněte, seznam si projděte, tak byste tu zbraň měli nabíjet ve vodorovné poloze, aby se vám kulička nezasekla v takové speciální rampě. Dále u levnějších zbraní doporučuji tento styl nabíjení, protože když budete nabíjet jako snajpři ve filmech čistě za tuto páčku, tak je dost možné, že se vám vyvyklá celá nabíjecí část a mohla by vám zůstat v ruce. Teď si něco řekneme o údržbě této zbraně. Hodně záleží na místě, kde hrajete. Pokud hrajete někde v bahně či v nějakém špinavém prostředí, tak doporučuji po každé hře zbraň a hlavně hlaveň vyčistit. Dolů do popisku tohoto videa vám dám odkaz na nějaké video, kde přímo předvádí, jak správně hlaveň čistit, což si myslím, že by se zrovna vám mohlo hodit, jelikož chcete s airsoftem začínat a nemáte s tím žádné zkušenosti. Dále vřele doporučuji promazávat válec. Dále jste mi na Instagramu mohli napsat, co byste právě o těchto manuálních odstřelovačkách chtěli vědět, a spoustakrát tam padl dotaz na to, jaký upgrade by byl nejvhodnější. Jednou z poměrně důležitých věcí je utěsnění vzduchotechniky. Dále, pokud máte nějakou levnější zbraň, tak určitě se doporučuje výměna válce. Dále třeba nějaká lepší vnitřní hlaveň, která zároveň utěsní vaši zbraň. A po případě, pokud máte dost peněz, tak koupit právě celý tento set. V tomto setu se nachází vlastně válec, píst a také pružina. Dále po třeba roce používání se hodně doporučuje vyměnit hop-up gumička, jelikož ta se opotřebuje a potom vám tu kuličku dobře neroztočí, jak jsme si říkali už v úvodu této série. A právě onen hop-up je také důležitý kvůli těsnění celé zbraně. Zkrátka, omylem jsem tomu řekla hop-up a ne hop-up, jo? Takže aby vás to nemátlo, opravdu se to vyslovuje hop-up. Tak manuální odstřelovačky se pohybují od 3 až do 20 000 korun. Po případě ještě budete muset vložit nějaké peníze do jejich upgradeu a do jejich údržby. Pojďme si říct něco k plusům a mínusům. Za mě osobně je to nejlepší typ odstřelovaček už jen kvůli tomu pocitu. Jedním z neodmyslitelných plusů je určitě to, že počasí a ani teplota neovlivní výkon vaší zbraně. Další super plus je, že na té zbraně vlastně není co zkazit. Ale určité mínus je i to, že máte pouze jeden výstřel, než se prozradíte svému nepříteli. Jedno docela velké mínus je ovšem to, že je zde komplikovanější gameplay, neboli hůře se vám hraje, jelikož jeden výstřel se rovná jedné šanci. Takže pokud si například koupíte AEG, tak můžete přepnout na dávku a střílet několik kuliček hned po sobě. Ovšem u této zbraně musíte nabít, jednou vystřelit, nabít, jednou vystřelit. A taky to bude asi hodně o nervy, protože když onen člověk nepřizná, tak ho musíte trefit znovu a už to nebude tak jednoduché, jelikož o vás ví. Jedním docela velkým mínus také je, že i přesto, že ty zbraně v sobě nemají žádné elektrické komponenty, tak do ní musíte vložit poměrně hodně peněz. Pokud chcete, aby ta zbraň byla tichá, silná, aby ty kuličky lítaly rychle a celkově, aby ta zbraň třeba i byla pěkná, tak si docela slušně připlatíte.
Další věc, co vás zajímala, tak je, proč vlastně se snajperkou nezačínat. Tak z mého úhlu pohledu to je určitě to, že zaprvé ty zbraně jsou těžké. Tato L96 váží 4 kg, takže to je jedna poměrně důležitá věc. Druhým bodem, proč nezačínat právě se snajperkami, tak je to, že jsou poměrně silné a na většině hřištích po vás budou chtít i sekundární zbraň. Takže ne, že si zaplatíte třeba 10 000 za snajperku, ale budete si muset zaplatit třeba i 3, 4, možná 5 000 za sekundární vedlejší, třeba pistolku nebo zbraň. Ptáte se, proč za sekundární zbraň tolik? Pokud si nekoupíte nějakou manuální zbraň za 500 korun, tak předpokládám, že si koupíte buď elektrickou nebo plynovou. O těchto dvou kategoriích se budeme bavit někdy příště a řeknu vám, proč tolik za sekundární zbraň. A třetím docela zásadním bodem je právě ten komplikovaný gameplay. Máte jeden výstřel, tím pádem jednu šanci. Povětšinou se budete držet někde schovaní, aby vás nepřítel neviděl, protože pouštět se do přestřelky proti nějakým samopalům nebo útočným puškám nebude úplně jednoduché. Ke komplikovanému gameplay také patří to, že ne každá kulička zasáhne přímo daného člověka, neboli trefíte například větvičku nebo list, pokud máte lehčí kuličky, tak ten list to neprostřelí a většinou to zkreslí dráhu té kuličky. A jak vlastně vybrat vhodné střelivo? Já osobně s tou L96 střílím s kuličkami s váhou 0,32 gramů. Pokud ještě nemáte oskoušenou pořádně sílu vaší zbraně, doporučuji vám začínat právě na této váze a potom postupně, až budete vylepšovat vaši zbraň, tak následně buď zvyšovat nebo snižovat váhu kuliček. Jelikož čím vyšší váha, tím větší síla a zároveň tím menší rychlost. Takže když budete mít například lehčí kuličky, tak budete mít větší ústěvou rychlost, ale menší sílu. Tak jo, za mě by to bylo k dnešnímu videu opravdu všechno. Doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého, něco, co jste potřebovali a že vám to pomůže ve vaší dráze k Airsoftu. Pokud chcete vidět další díly této série, tak nezapomeňte dát odběr, like, zvoneček. Po případě, kdybyste znali někoho, kdo by chtěl začínat s manuálními odstřelovačkami, tak mu toto video zazdílejte, ať mu pomůžete. Děkuji za sledování videa. Příští video bude recenze na onu snajperku, kterou jsem měla v tomto videu. Zatím se mějte. Čau.